hektarů výstavní plochy. Rekordní množství koní. Technické novinky i unikátní technologie. Soutěž o nejlepší vystavený exponát Zlatý klas. Nový, moderní, víceúčelový národní pavilon Z. Nejmodernější zemědělská technika. Hospodářská zvířata. Národní dožínky. Bohatý kulturní program. Vítejte na Mezinárodním agrosalonu Zemědělská 2021. Generální partner agrosalonu Zemědělská je Budějovický Budvar národní podnik. Děkuji moc. Jsi za mnou. Jo, kino. To nevzdáme všechno. Aby jsme náhodou něco neřekli. Já to nebudu tady cítit. Zajímavá opoziční zapůsobila letos. České Budějovice v Pivovarské zahradě na slavnostním zahájení Mezinárodního agrosalonu Země živitelka. Vítám všechny vzácné hosty, vítám členy vlády. Srdečné přivítání patří samozřejmě vám všem, návštěvníkům agrosalonu Země živitelka 2021. Dovolím si na pódium pozvat vzácné hosty za hostitele agrosalonu Martina Karbana, předsedu představenstva výstaviště České Budějovice. Také pana Miroslava Tomana, ministra zemědělství České republiky. Přijde také Miloš Vystrčil, předseda Senátu parlamentu České republiky. Alena Schillerová, vicepremiérka a ministryně financí. Zveme na pódium Václava Klause, bývalého prezidenta České republiky. Také Martina Kubu, hejtmana Jihočeského kraje. Jiřího Svobodu, primátora města České Budějovice. Také Jana Doležela, prezidenta Agrární komory České republiky. A paní Danu Večeřovou, prezidentku Potravinářské komory České republiky. Milí přátelé, i vám krásné dopoledne. A jak už bývá na Zemi živitelce zvykem, na její úvod zazní česká státní hymna. Prosím vás, abyste povstali, přichází Nikola Votrubová. Bory šumí po
Děkujeme. Vážení vzácní hosté, jsem rád, že jsme se po roční odmlce zde mohli znovu sejít a začít a zažít naši zemi živitelku. Budu rád, když nám počasí vyjde vstříc, přáňky budou jen minimální a že si budete moct užít tento krásný den a těchto dalších 6 dnů, po které zemi živitelka 47. ročník trvá. Vítám vás a přeji krásný den. Děkuji, pane předsedo. Země živitelka je jedna z nejprestižnějších akcí Jihočeského kraje, takže k mikrofonu pozvu hejtmana kraje Martina Kubu. Že ten nejdůležitější zemědělský svátek se děje tady u nás v jižních Čechách. Ono to totiž dokazuje, že Jihočeský kraj je zemědělským krajem, my tady máme výborné zemědělce, máme tady producenty, máme tady zpracovatele, potravinářský průmysl, skvělé jihočeské potraviny a dělá nám velkou radost, že se tady vlastně v tomhletom období koná tahleta velká zemědělská slavnost. Takže jsem rád, že po těch 2 letech znovu tady chci poděkovat všem, kteří se na té organizaci podílí a chci taky panu ministrovi a tady výstavišti poděkovat, že v tom mezidobí, kdy jste se tady nemohli sejít, jsme mohli jako Jihočeský kraj využít tenhle ten prostor. Chci, abyste si tady tenhle svátek užili. Mám od našich jihočeských zemědělců zprávu, že dožínky nás v sobotu čekají, že už dokončují žně a že si je tady budeme moct v sobotu všichni užít, tak doufám, že se tady sejdeme. My jako Jihočeský kraj, jihočeské zemědělce, potravináře a ty zdravé české potraviny maximálně podporujeme a pokud budete chtít, tak v 11 hodin budeme otevírat jihočeskou expozici, kde představíme, jak chceme mnohem víc dostat těch jihočeských zdravých potravin na stoly do našich jihočeských škol, aby nemuseli cestovat přes půl světa a vozit se sem nějaké mnohem horší v kvalitě, když máme tady ty naše jihočeské. Ten program vám ukážeme, takže na naší expozici ho uvidíte. A poslední snad poznámka, kterou si dovolím a chci, aby jsme o ní mluvili. Teď jsme tu otevřeli nový pavilon a když tam člověk stojí, tak si uvědomuje, že tady teď stojíme v podstatě téměř v centru města. Máme tady v Českých Budějovicích a v Jihočeském kraji takhle úžasný areál a bylo by dobré, aby ministerstvo, město i kraj se snažilo ho otevřít, propojit, aby jsme se tu nepotkávali jenom takhle, ale aby tady mohly být kongresy a spousta dalších věcí, protože to je opravdu unikátní místo a bylo by třeba ho maximálně oživit. Takže taky děkuju za to, že se v tom nějaké kroky dějí. Vážení hosté, dámy a pánové, dovolte mi, abych vás za statutární město České Budějovice po té jednoroční odmlce přivítal na výstavišti České Budějovice, které se za tu dobu trochu změnilo. Budete mít určitě možnost si to všechno prohlédnout. Chtěl bych využít příležitosti poděkovat všem vystavovatelům. Zemědělci nezastaví nic, ani koronavirus, mohou teď předvést své výsledky práce. Jsem rád, že tady se opět sešla velká plejáda těch nejlepších. Děkuji, pane primátore. A o slovo prosím Jana Doležala, prezidenta Agrární komory České republiky. Vážení vzácní hosté, vážené dámy, vážení pánové, je mi velkou ctí a potěšením, že mohu být součástí zahájení 47. ročníku výstavy Země živitelka. A to nejenom z důvodu profesionálního, tedy jako zástupce nejvýznamnější organizace zastupující zemědělce v České republice, tedy Agrární komory České republiky, ale i z důvodu osobního, důvodu lidského. Mám z toho radost i z toho důvodu, že chápu dnešní výstavu nejenom tedy jako oslavu zemědělství a potravinářství, ale chápu i jako další krok k návratu normálnímu životu. A abychom si vzpomněli na tu starou známou pravdu, že každý z nás, možná nebo většina z nás jednou za život potřebuje lékaře, většina z nás jednou za život potřebuje právníka, policistu, soudce, možná kněze na poslední pomazání, ale každý jeden z nás potřebuje 3x denně zemědělce. Takže já bych byl velmi rád, abychom si toho vážili a abychom si to chránili. Takže děkuji za to, že jste přišli a přeji organizátorům, ať se výstava vydaří. Děkuji. Děkuji. Bylo to složité období, ale ukázalo se v něm jedno, jak silné a kvalitní máme zemědělství a potravinářství. Protože zemědělství a potravinářství bez přeskere problémy, které byly, opatření, omezení, fungovaly. Fungovaly na 200%. A za to jim patří obrovský dík a myslím si, že Země živitelka je právě tím místem,
kde bychom ho měli vyjádřit. Na stánku potravinářské komory uvidíte, jak kvalitní potraviny jsou, jaké nové potraviny za ty dva roky vznikly. A myslím si, že to záleží na každém z nás, abych bylo čím dál více na pultech, protože když je budeme chtít, když je budeme vybírat, tak tam určitě budou. Já vám přeji krásný pobyt zde na Zemi živitelce v Novém Hávu přeji jenom zářnou budoucnost a doufám, že se tady společně užijeme. Děkuju. Dobrý den, vážení vzácní hosté, dámy a pánové, děkuji za každoroční pozvání. Pro mě už je to pevný bod v mém kalendáři, ten poslední čtvrtek v měsíci srpnu být tady na tomto místě v této zahradě. Musím se přiznat, doufám, že tady nejsou žádní novináři, aby to hned někde nenapsali, že jsem trošku rozlobil pana prezidenta Zemana, že jsem se předčírem mu omluvil, že se nezúčastním dneska v poledne na Pražském hradě obědu českého a německého prezidenta. Já jsem řekl, že já dávám přednost Zemi živitelce v Českých Budějovicích, takže jsem se omluvil. Tak ne, abyste to napsali někde, prosím vás, páni novináři. V každém případě je tohleto příležitost poděkovat zemědělcům, každoročně potravinářům, lesníkům, vinařům, rybářům, já nevím komu všemu, za to, že i tento rok zvládli, jak už tady bylo zmíněno, rok v mnohem obtížný a zvláštní námi uměle přidanými si nadměrnými protikovidovými opatřeními, které komplikovaly naše životy, a rok mimořádný také mimořádným mokrem, které sice bylo avizováno a prezentováno jako 500leté sucho. Takže vidím, že zemědělci to zvládli, jako to zvládají každý rok, a já jsem rád, že tuto tradici tady v Budějovicích držíte, že pořád se Země živitelka koná, že jste nepřejmenovali Zemi živitelka na nějaké módní slovo farmářský superveletrh, i když jako konzervativní člověk musím se přiznat, já mám problémy s tím slovem agrosalon. S agrosalonem se nedá nic říkat, že Země živitelka, tam je obsaženo všechno, ta říká, že nás země živí, a tento název také říká, že máme velkou povinnost, abychom tu zemi chránili před spustnutím a před zbytečnými nezodpovědnými experimenty. A já myslím, že to je úkolem nás všech. A ta země, aby nás mohla živit, potřebuje řádné dobré hospodáře, kteří autenticky žijí s přírodou a o tu zemi se starají. Takové hospodáře máme, řada z nich se tady dneska setkává a je to velmi pěkná událost. Já doufám, že se nenecháme poškodit tím obřím projektem takzvaného zeleného údělu, který je experimentem na evropské civilizaci a s evropskou civilizací, a že v zájmu nesmyslného boje s údajně lidmi způsobeným globálním oteplováním nezničí naše zemědělství. A to zdražování vstupů, které zemědělci cítí, tak já jako ekonom musím říci, že to je teprve začátek. To teprve bude vážně pokračovat a úsilí o klimatickou neutralitu povede k dalšímu zdražování všeho. A já věřím, že naši zemědělci se s tím nějak vypořádají. Mnozí vrtíme hlavou nad adorací elektrických osobních automobilů, ale to je maličkůstka proti tomu, až bude povinný elektrický kombajn a další kusy těžké zemědělské techniky. To pak bude skutečný problém pro naše zemědělce. Takže věřím, že Země živitelka bude dále fungovat a naši zemědělci to budou dále zvládat. Děkuji pěkně za pozvání. Děkuji, pane prezidente. Ozdravit si dovolím poprosit také paní Alenu Schillerovou, místopředsedkyni vlády České republiky a ministryni financí. Dobrý den, přátelé, milí hosté. I já sem jezdím každý rok, já teda mnohem raději, než v nějakých VIP zónách, chodím mezi stánky a chodím mezi vystavovateli. Letos to budu muset bohužel zkrátit, protože já jdu na ten hrad, na ten oběd s prezidenty. Bych chtěla, že jsem byla velmi mile překvapená, že bohužel loni Země živitelka nebyla. A
Všimla jsem si už jenom to, jak jsem přijela, viděla jsem nový pavilon Z, který pojme až 1000 návštěvníků, viděla jsem další investice, ptala jsem se, za ten rok covidový se tady nainvestovalo asi za 200 milionů a to jako ministryně financí rozhodně velmi, velmi podporuji. Jaká je moje role? My jsme se minulý týden s ministrem zemědělství Mirkem Tomanem dohodli na rozpočtu zemědělství na rok 2022, to zemědělce určitě zajímá. Částka, ze kterou bude hospodařit zemědělství, tak s evropskými penězi bude něco přes kolem 61 miliardy. Myslím si, že všichni, kteří tady jsme, musíme být hrdí na české zemědělce, české zpracovatele, na české potraviny. Chci vás všechny požádat a poprosit. Prosím, největší podpora je, když všichni budeme preferovat kvalitní české potraviny. A to, že kvalitní české potraviny jsou, dokazuje páté místo na světě bezpečnosti a kvality českých potravin. Nechci tady zdržovat, jenom chci ještě jednou opravdu poděkovat všem zemědělcům. Jsem na ně hrdý a prosím, buďte na ně hrdí i vy, ať je české zemědělství, české potravinářství, české potraviny a těšme se na budoucnost. Děkuju. Děkuji, pane ministře. Milí přátelé, tímto je Země živitelka 2021 zahájena. My vám děkujeme za pozornost. Přejeme vám, abyste si to užili v Českých Budějovicích.